Hala Ondera Smeka. Zvítězilo družstvo kapitána, družstvo číslo 4, kapitán Novák. Suverénně první místo s nástřelem 11 bodů získala mladá krev Aneta. Aneta Mišová, velký potlesk, naše naděje. Třetí místo, 20 bodů, Isha Vlastimil Klanči. Jsou to hasiči, je to vidět. Stříbrná medaile, 19 bodů, Judy Stan, Jörg Lief. No a všem nám tady vytřel z rána Tomáš Krejčí.